ještě jednou toho jsem nepozdávala. Vidíte nám tady akademickou studijní pracovalo, bylo to o prospěchu věci, ještě někdo přišel. Pokud jsem pochopila, plánují tady založit sérii přednášek nebo nějakých debat, které budou věnovány jednotlivým hrám a slavám. A já shodou okolností začínám, protože se zabývám hrou slavností. Píšu o tom knihu už dlouho. Samozřejmě mi velmi mrzí, že nemůžu tady pokračovat ve spolupráci s Václavem Havlem, kterou jsme asi v roce 2006, takže už je to rok 8, tuším 8, takže to 4 roky skoro jsem na tom začala. Zase na to, co kdyby tady byl, asi bych se víc styděla mluvit a už to dělat. Když měla zahradu samost premiéru, to znamená 3. prosince v roce 1963, dělala na zábradlí, tak i hned o té premiéře a dalších reprízách bylo prostě jasné, že je to hra mimořádných kvalit a mimořádného významu. Argumenty pro to jsou různorodé od třeba vlazovkách obyčejných diváků, protože ta pověst té hry, respektive inscenace, se okamžitě rozšířila. A bylo to, jak se i divácky navštěvované, bylo to velmi dobře navštěvované představení. A vím od pamětníků, že je to tak zaujalo, že si pak citovali ty Havlovy takzvané fráze, ačkoliv si myslím, že to je nesprávný pojem, a spíš je lepší říkat parafráze nebo pseudopřísloví, jak se budu říkat a tak dále. Jeden z nich je Vladimír Jus, který mi právě řekl gymnazista v té době a že vložení tohle se dostalo do jejich teda studentského jazyka nebo generačního. Od téhleté roviny argumentů se velice snadno, ale tím vás nebudu tady nudit dát přijít k argumentům odborným, že ta hra měla velmi pronikavé, chválící recenze, až po to, že už velmi záhy dokázali teatrologové a kritici rozpoznat, že je to hra, která nějak konstituovala nebo konstituuje v té době českou podobu absurdní grotesky. To byl speciálně názor Zdenka Hořínka. Mohlo se zdát, že po téhleté premiéře se vlastně přes noc zrodil významný český autor. Jak tady všichni, kteří tady sedíte a s Václavem Havlem jste nějak spolupracovali, dobře víte, tak to tak nebylo. Václav Havel nebyl ani jako dramatik, nebo chcete autor úplný začáteční. Jednak měl za sebou v tom roce, nebo na konci roku, teda 1963, dvě celovečerní hry, počítám rodinný večer, který je taková větší aktovka, ale na pomezí Franze, jak to bylo celovečerní hrou, a již hotovou první verzi hry Vyrozumění, která pak byla inscenovaná až dva roky na to, v roce 65. Rodinný večer si s tím se mohla veřejnost seznámit až v roce 69 ve spisech Václava Havla. S tou první verzí Vyrozumění pochopitelně se nikdo seznámit nemůže, ale jak jsem si všimla, tady titulní listy jsou jejich teda kopie, je tady na té výstavce vyvěšena, včetně datace, která je 12. června 1960. A já jsem posuzovala ty dvě verze, tedy tu první verzi Vyrozumění, která je psaná rukou, a tu verzi oficiální. A můžu vám říct, že kromě snad nějakých škrtů, co se týče rozsahu a nějakých jako drobných odboček, ta hra je strukturována, koncipována už jaksi v plnohodnotném významu, tak jak potom byla ta oficiální verze. Nenáhodou je třeba v tuto chvíli zmínit jako jaksi autorský počin hodný jaksi pozornosti i sbírku Typogramu Antipody, které psal Havel v roce, v letech teda 1960 až 63, potom ještě některé napsal v roce 64, zkrátka jejíž tvorba vrcholila v té době, kdy vrcholila práce na hře Zahradní slavnost.
ne náhodou ty programy některé jsou přetištěné v programu hry. Já jsem říkala, že když přijde méně lidí, takže ten program, který je poměrně vzácný a dostala jsem k Vánocům od manžela, takže ho pošlu stejně jako některé další. Můžete se na to podívat. Ještě necháme. No, právě je zajímavý, já se nebudu zastavovat u toho, nakolik nebo co se dá vzít třeba z toho rodinného večeru nebo z vyrozumění pro politiku zahradní slavnosti. Ale rozhodně je třeba říct, že Antikory, ačkoliv jsou to typogramy a práce s vlastně s jiným jazykem, totiž s jazykem psacího stroje, s písmeny, interpunkcí, mezerama, vlastně celou plochou toho celou plochou toho papíru, tak přesto je to vlastně jakýsi bojenec, můžu říct, zahradní slavnosti. Už titul nebo ústřední téma hry, který je založený na parafrázi dialektické syntézy, totiž, že tam se ještě několikrát vrátím v jiných případech, to vlastně pakrát, totiž, že hrdina skutečnost přijímá jednou, po druhý odmítá a úplně nejlepší vrchol této parafráze nastává ve chvíli, kdy ten hrdina tu skutečnost přijímá a odmítá zároveň. Prostě to nemá žádnou jaksi významovou hodnotu. A to jenom jako příklad právě z těch antikodů, teď nevím, jestli v tom programu je, to tež třeba se objevuje v básni, můžu to tak říct, dialektická syntéza, kde se tvrdí, že slepice byla dřív než vejce a zároveň vejce bylo dřív než slepice, takže princip stejný. Václav Havel nebyl začátečníkem, a to v žádném slova smyslu, ani jako kritik nebo teoretik divadlu. Psal pochopitelně jako mladý člověk o divadle své doby a měl velmi široké rozpětí zájmu nebo reflexe. Já jsem sama taky léta psala kritiky a taky jsem učila několikrát na katedře teatrologie a znám vlastně velmi dobře tu současnou scénu kritickou a znám její autory a tak dále. A můžu vám říct, že málo kdo má takový rozsah zájmu a tak dobře to umí, jako už tehdy poměrně mladý, mluvím o těch speciálně o těch 59, 60, 61, 62, až teda těsně před těmi zahradní slavnosti. Málo kdo umí vlastně, můžu-li to tak říct, takové speciální žánry. Havel psal jednak o malých divadlech té doby, o Laterně magice, nevím, jestli můžu říct, že malé divadlo, ale to je jedno, o divadle Paravan, o divadle Rokoko, o divadle Semafor, o divadle Na závrhy, pochopitelně taky. A vedle toho, a o divadle ABC, kde byl zaměstnán, k tomu se nedostanu, a vedle toho dokázal popsat, analyzovat a velmi teda dobře vystihnout i vlastně herecké umění některých herců. Věnoval se speciálně Miroslavu Hlodničkovi, Josefu Kemrovi, Rudolfu Bučínskému, Blance Bohdanové a Miloši Kopeckému v té době. Zabýval se i a napsal velmi, myslím, seriózní a jaksi fundovaný články nebo eseje o dramatice Pavla Kohouta, Milana Jariše, Karla Táčníka, Vratislava Blaška a Františka Pavlíčka. Ještě jedno to shrnu. Myslím si, že takhle vlastně dobře zpracované rozbory poetiky jednotlivých souborů, které jsem tady jmenovala, a herců, o nich jsem mluvila, málo kdo vlastně v české teatrologii má takovýhle rozpět. Havel nebyl pochopitelně začátečník ani ve smyslu divadelní, nebo jako divadelní. Když víme, že se s divadlem aktivně, můžu to tak říct, setkal poprvé na Vojně, totiž jako spoluautor hry Život před sebou, na Vojně v roce 1957-1959 a tahle hra je v prostředí 58, kterou napsal s kolegou Karlem Brendou, na základě vlastně
tehdy velmi populární hry Pavla Kohouta Zahřejové noci, která je roku 55. Nemá ta hra obsahově s Zahřejovými nocemi nic společného, ale je to podobně popisovaný život ve vojenském prostředí. Kdo z vás tu hru znáte, tak víte, že ovšem ten Havlův rukopis bychom tam hledali těžko, přestože tam je jakési alter ego a tak. Sám Havel a i odborníci, kteří se tím zabývali, došli k názoru a i Havel v tomto smyslu se vyjadřoval, že jemu vlastně nešlo o to formulovat tady nějakou svou poetiku, protože to brali jako možnost jistým způsobem si povyrazit ta hodně nebo se ulej. Já jsem na hodně nebyla, tak ještě na těch letech, tak možná to zjednodušuju. A že ta hra byla ve všech ohledech, to znamená i v ohledu ideologickém konvenční. Nicméně stalo se jí to, že přestože v tom vojenském prostředí byla velmi úspěšná, zúčastnila se armádní vojenské soutěže a dostala se dokonce do celostátního kola, kde to vypadalo, že může vyhrát, ale v tom vlastně nějaký vojenský orgán, jak jsem to poměla jméno, zakázal, aby se to zúčastnila té soutěže. Všichni i já jsme došli dojmu, že to bylo spíš na základě vlastně autorova životopisu původu, než že by proto byly okolik samotné textu. To ale není tak podstatné jako následujícího angažmá, můžu-li to tak říct, v divadle, totiž přesně v divadle ABC, kde byl v sezóně 59-60 zaměstnán jako kulisák, a potom v sezóně 61 a 62 se jsem ještě vrátil, už na základní se jsem ještě vrátil jakožto asistent Alfreda Radocha. To je další věc, kterou je třeba přičíst Havlovi k tomu teatrologickému dobru, že on jako vlastně první dokázal, a dodnes si myslím, že nepřekonaný, dokázal analyzovat rukopis Radochů a taky samozřejmě pochopil, že to je zakladatel moderní české režie a domnívám si, že vlastně do současné doby největší český divadelní režisér. Dokonce mu Havel věnoval dvě studie na základě, nebo vycházející z toho, na kterých inscenacích pracoval, byla to Čechova, Švédská zápalka a nebo Sova, nebo Mínská zlověka. Když byl Havel v ABC, měl už potřebu vlastního autorství. S velkou pravděpodobností tady v té době vznikly obě ty hry, jak Rodinný večer, tak Vyrozumění. Mám od pana prezidenta potvrzeno, že to Vyrozumění dal dokonce přečíst Miloši Kopeckému, který údajně, to se už tak jako vonhodně, které myslím taky psalo, ocenil hru na 11 let vězení. Zajímavost jenom, kterou bych asi měla říct, abychom nepřijeli do doby, to mám potvrzeno od Václava Havla. Ta první verze Vyrozumění v červnu 1960 je věnována Janovi za jeho pomoc a tak dále. Můžete si přečíst tam těch odserocovaných titulních listech. Není to ovšem Jan Grossman, jak by se mohlo vzdát. Nýbrž dramaturg, tehdejší dramaturg ABC Jan Procházka. Protože se Havel zabýval současným soudobým divadlem, napsal, myslím, takový klíčový esej pro kulturu té doby, který se jmenoval Na okraji malých scén, zabýval se zábradlím, rokokem a semaforem. A toho si všiml Ivan Vyskočil. Na základě tohohle toho eseje, který vyšel v únoru roku 1960, byl Havel, teď nevím přesně, v květnu nebo v červnu 1960, pozván do časopisu Kultura na besedu o divadlech paní Koreny. Tam se osobně seznámil s Ivanem Vyskočilem a údajně i tam, nebo na nějaké další schůzce, které potom spolu měli, mu Vyskočil nabídl, aby se, že by ho angažoval opět jako jevištního technika do divadla na Záhradě. Ovšem s tou podmínkou, že ho, pokud to bude jen možné, uvede jako spoluautora nebo nechá pracovat autorsky. Je známo, že mu Havel dal obě ty své první hry přečíst, Vyskočil si vzpomíná na jednu, ta jedno celkem prostě něco z toho jeho předešlé tvorby Vyskočil viděl, především s největší
pravděpodobností tady to vyrozumění. A to byla jeden důvod, proč ho chtěl takto zaangažovat. A druhý důvod byl, jak tady uvádí vyskočil, že už tehdy bylo jasné, že Havel jako autor to se svým původem bude mít velmi obtížné, aby prorazil. A že se vyskočil od toho pokusí, nechci říct v ústraní, ale v malém divadle na Zábradlí, možná, že na tu jaksi dobový společenský kontext to nebylo relevantní řešení a nevím. Nicméně nakonec to podařilo. Přesto musí byl, že jaksi tu jeho nemožnost stát se autorem se pokusit tímto způsobem prorazit. A to velmi záhy. Já jenom ještě jsem si vzpomněla, že z toho eseje na okraji malých scén. Tam Havel ocitoval, to je myslím velice zajímavá věc, tam Havel ocitoval článek Ivana Vyskočila, který byl v Literárkách a bylo to taky o současném divadle. A Vyskočil, cituju citát z Havlova textu, tam píše, když chodím do divadla nebo čtu, mám před sebou více nebo méně zdařilé příhody ze života. Autoři se snaží, aby postavy jejich her jednaly jako v životě. Řídí se logikou běžné skutečnosti. A já bych si někdy přál vedle takových her vidět nebo slyšet hru docela jinou přístupu k realitě, která si za základ svého příběhu bere závažný reálný vztah. A tenhle ústřední vztah zpracovává a zpřítomňuje v nových situacích. Nečekaný zvratek a protiklady. Třeba přivádí určitá jednání k absurdum, aby v onom znesmyslnění tím jasněji ukázala a vyzdvihovala smysl určitého postoje. Divák i čtenář si přitom jasně uvědomuje, že čten vidí divadelní hru, něco, co je možné právě na divadle umění. Dalo by se říci, že postrádá hyperbolického. Domnívám se, že ono, rozumím tradiční drama, samo o sobě nepostačuje. Skoro si myslím, že tím, že to Vyskočil vyslovil a že to následně Havla zaujalo, rozhodně z dnešního pohledu můžeme říct, že jestli někdo tuhle tezi nebo hypotézu nebo potřebu naplnil, tak to byl Václav Havel. Přestože vlastně ve spolupráci s Ivanem Vyskočilem, nebo ta spolupráce s Ivanem Vyskočilem na Závradlí netrvala příliš dlouho. Už na podzim roku 1960, když Havel nastoupil, údajně měl Vyskočil rozepsané scénické pásmo hru Autostop, která pak měla premiéru v březnu 61. Požádal Havla, aby do tohoto pásma napsal dva výstupy, skeče, chcete-li, a sám napsal také dva. Dokonce uvádí, že ty motivy základní mu poskytl. Vzniklo tak komponované pásmo, sestávající z průvodcovských řečí komentátora a čtyř výstupů, jak jsem říkala, to napsal Vyskočil a Havel. Přestože byli si autorsky tady rovni, co do počtu, nakonec se ani jeden z těch Havlových skečů na jeviště nedostal. Pokud vím, oba byly staženy až při generáce režisérem a dramaturgem té inscenace byl Vása Hudeček. A tak ty dva skeče zůstaly osamocené. Jeden z nich potom vyšel ve vydání hry, která byla součástí takového satirického zborníku, jak se to tedy dělalo, no, s tom humorem a satirou. A nevím, jestli to bylo v roce 60-63. A k tomu byl připojen Havlův skeč Motomorfóza, jako jakýsi dodatek. A ten druhý skeč, ovšem Elahel a Sulten, se ztratil. Jak vás Havel, tak Ivan Vyskočil na něj krásně vzpomínali. Mně se naštěstí jednoduchým trikem podařilo v roce 2009 ten skeč najít, respektive najít původní cyklus celou verzi toho Autostopu, kde byly zachovány v původní, tady znění předpokládám, oba dva ty skeče Havlovy. Bylo to velmi jednoduché, takže o to se není divadelní oslovu, ale zřejmě špatně skatalogizované, takže na to nikdo nepřišel, nebo na to přišel někdo, kdo nevěděl, o co se jedná. Potom to vyšlo jako samostatná kniha
a já jsem to tady 17. listopadu v lidském roce také uváděla, bohužel už bez přítomnosti autora. Mluvím o tom především proto, že jsou to velmi zdařilé skeče, a které mají jako naprosto profesionální úroveň, a především proto, že v tom skeči Motomorfóza je už scéna se zahajovačem naprosto stejného charakteru dramatického, jako má zahajovat zahrání slavnosti. Ještě jednou opakuju, že to psal Havel někdy na sklonku roku 60 nebo na začátku roku 61. Potom, když se to uplatnilo a Havel začal pracovat na zahradní slavnosti, použil tu postavu zahajovače i s tím významovým kontextem, když ty ostatní postavy jsou jiný, ale i s tím významovým kontextem, ale i s řadou replik potom do zahradní slavnosti. To není všechno, na čím se Havel na zábradlí podílel autorsky. Byl spoluautorem pásma muzikálu, teda nejlepší roky paní Hermanové, který vznikl v roce 62, s Milošem Macoukem popsali pásmo, které, jak tušíte, bylo vlastně spojovacím textem pro recitál hudby Hermanové, režíroval to Jan Grossman, už tehdy v době nastoupivší umělecký šéf na zábradlí, který na začátku studoval 62-63. Třetí jeho spolupráce se týkala opět scénického pásma, velice teda různorodého, pod nímž byl podepsán především herec Radim Vašinka, jmenoval se Vyšinutá hrdlička, měl premiéru 8. února 1963 v režii Jana Grossmana na zábradlí. A přestože tam bylo asi, tuším, 16 autorů, takže tam různě to byly vlastně poezie, nějaké výstupy a tak dále, takže takové komponované pásmo, tak přesto ty tři Havlovy texty, nebo ty vložky tři, které tam měl, jsou naprosto jednoznačně rozpoznatelné a velice také souvisí s zahradní slavností. Opět tam jde o ty tři přístupy ke skutečnosti, kdy jednou ji odbírá nebo mluvčí přijímá, po druhé odmítá a po třetí přijímá a odmítá zároveň. Já mám jenom tady jednu z těch přednášek přečtu. Budete vidět, nakolik se to pak traktuje do zároveň samosti. První přednáška je tezí, druhá antitezí a třetí syntéz od těchto dvou tezí. Vážení soudruzi, a nyní několik slov na vysvětlenou formě dnešního představení. Scénický Grenoble, tak to bylo žánrové učení toho, té vyšinuté hrdličky, nemající ovšem žádný smysl, té vymyšlené slovo. Scénický Grenoble a nechci to zapírat, soudruzi, je divadelní žánr, který u nás v poslední době stagnuje. Upozorňuje na to již předloňská konference o situaci našeho Grenoblu a několik upřímných slov bylo o této věci napsáno také na stránkách divadelních novin. Všechny tyto hlasy otevřeně přiznaly vážnost situace. Dějiny divadla nás totiž učí, že absence Grenoblu na paletě a divadelním chorem je obvykle symptomem krizového stavu. Vzpomeňte například na jen dočasný zánik Grenoblu v době temné. Všichni si ovšem zároveň uvědomujeme, že Grenoblu nikdy neměl takové perspektivy jako právě teď. Soudruzi, co dělat? Jiné řešení je ještě aktivněji bojovat za vytvoření současného českého Grenoblu. Touto cestou se dalo i naše divadlo, když se rozhodlo obnovit po letech Grenoblu na českém jevišti. Naplnit pod vedením místní odbočky současným obsahem a splatit tak dávný dluh našeho současného divadla, našemu současnému divadlu. Čím jsme se i my zapojili do boje za mnohotvárnost umění. Vidíte, že již tady parafrázuje to dobové, především tedy ideologicky podmíněné výrazivo, že, a to tím způsobem, že se tu vlastně ty flaskule v takovémto kontextu obracejí nebo docházejí a absurdum. Je to tam založený, jsou tam všechny tři, můžete se na to podívat všechny tři ty přednášky. Jestliže se něco vlastně konkrétně utisklo do zahradní slavnosti, a teď už se dostáváme tedy k roku, k letům 19,
61 až 63, kdy Darren sám vznikal, byly to především tyto přednášky, které jsou potom v jedné z verzí, totiž v páté, v jedné z verzí, v páté verzi Zahrané slavnosti, jak myslím, parafrázovány v dopisech čtenářů do redakce, teď přesně nevím, nějakého časopisu Obydlení, které potom nebyly součástí hry. Ale v té třetí, v té páté verzi, mezi těmi verze přibyly, to vám to proto řeknu, tak proto si mi to plete, v té páté verzi ještě figurovaly. A je to verze, která byla utištěna v díli a v časopise Divadlo v roce 63, tuším, že v říjnu, ještě před premiérou hry. Jeden ten dopis, který opět spočívá v tom samém, když je pisatel nejdříve tu skutečnost přijímá, po druhý odmítá, po třetí obojí dohromady. Akorát teda mám obojící, tak se mnohem. Jsou to dopisy, které přináší a čte postava Amálky, jaký tady známe, ovšem mnohem menším rozsahu role. Dopis, Amálka dopis, rozlepuje dopis a čte. Vážení soudruzi, už delší dobu sleduji váš časopis, líbí se mi. Děláte dobrou užitečnou práci, držím vám palce. Že jste si najeli na Obydlí budoucnosti, byl správný čin. Obydlí budoucnosti, stejně jako vůbec člověk v budoucnosti, je pro některé naše lidi stále ještě oříšek plný nejasnosti. Přesto ale, jak už to bývá, někdy trochu přestřelíte. Nezlobím se proto na vás, a tak tady nejdříve odmítám. Každý potřebný zápas nutně někdy sklouzne. Je však nutno bílý vymítit hned v zárodku. Co dělá soudruh Wasserman? Údajně pracovník bytového průmyslu. To je osoba, která publikovala nějaký článek, údajně, že gauč je lepší než postel. Soudruh Wasserman mechanicky ztotožňuje Obydlí budoucnosti s jedním typem bytového fragmentu. Za to nelze. Každý školák dnes přece ví, že člověk v budoucnosti bude mít neobyčejně všechny harmonicky rozvinutou osobnost a socialistický futurismus a má se přitom omezit na jeden jediný typ nábytku, má se svázat uniformitou jediné bytové koncepce a nemůže. Každému trochu politicky myslícímu člověku musí být přece dnes po třetí konferenci o člověku budoucnosti a 19. konferenci o Obydlí zítřka jasné, že v Obydlí člověka budoucnosti se budou harmonicky projínat všechny dílčí bytové koncepce. Od Bálandy přes Gauč až po Vostel. Kdyby se soudruh Wasserman žil do potřeb člověka budoucnosti, muselo by mu to být dávno jasné. Tím netvrdím, že jeho článek nemá některé dílčí přednosti, například kladné ocenění Bálandy. Je však celkově jednostranný. V tomto smyslu by měl soudruh Wasserman korigovat svůj názor, jinak vám držím palce, jen houšť soudruzi a nebojte se směle do toho. S pozdravem zatrvalý mír mezi národy a stále pevnější přátelské svazky s lidem koloniálních zemí, váš Josef Jakubčík, pracovník OV, SOV. Jsou tu opět tři takovéto dopisy, které ovšem, jak trochu asi cítíte už z toho pouhého čtení, nakonec na tom jevišti byly dlouhé a tu instalaci zřejmě zatěžovaly, takže je se Rejča uviděl. Já vám to pošlu, teda odmlouvám se, já totiž to bylo na nějakém tmavém pozadí, takže nevím, nakolik to ještě v tom příkladu bude tak vidět. Teď se dostáváme k tomu, už konečně k zahradní slavnosti. Když vyskočil Havla, zval na zábraty, věděl, že tvůrčí atmosféra a jeho představa divadelní tvorby je jiná než v konvenčních, speciálně kamenných divadlech, ale i v divadlech, vyznačené je i v divadlech tehdejších, které v divadlech mají tvorem. Vyskočilová, a dneška tímto způsobem pracuje, Vyskočilová potřeba dělání divadla odmítala, nebo nesouvisela se s žádným fixováním. Vyskočili je bytostní improvizátor a takto také, dali se to říct, spíše své texty. Do toho ovšem je to divadelník, který dokáže probouzit vůči atmosféru a takto činil v té době i na Zábradlí. To znamená, že při
všech, nebo skoro při všech tam se tak moc nebylo, i v počátečních inscenacích, a to i myslím i na jeho spolupráci s Jiřím Suchým, který s nímž divadlo spolu zakládal, spočívala v tom, v jakési kolektivní autorské tvorbě. Ať už tam byly dva dominantní autoři, jako případ třeba Vysočá Suchého, když ten Suchý vlastně zahal po založení Lux Persale Publishing a že založil Semafor. Tahle ta kolektivní tvůrčí metoda tam byla velmi využívána. Ačkoliv si myslím, že nakonec to Ivanu Vyskočovi vymstilo a to nechci o tom mluvit nějak zle, ale to je všeobecně známá věc, že on upřednostňoval toto před třeba organizací divadla jako úředničinou a po několika letech tam zřejmě v tom hřeckém souboru nastala potřeba jaksi standardního činoherního divadla repertoárového, což prostě v tom začátku zabezpečila nebylo. Nemluvě o tom, že tam pro větší domy prostě přibyly i Černé divadlo. A, takže když vyskočil Havel Zvál, věděl, že ho může použít jako součást tohleté kolektivní tvorby, kde se na vzniku textů potažmo jako jakýsi teda libret pro inscenace podíleli samotní herci, ale bylo docela běžné, že prostě kdo tam pracoval, mohlo se to účastnit i z toho technického personálu nebo administrativní. To je důležité, tento fakt je důležitý proto, že existuje, myslím, poměrně argumentačně přesvědčivý předpoklad, že tímto způsobem začala vznikat i zahradní slavnost. Ivan Vyskočil od té doby několikrát v různých rozhovorech a v svých knihách nebo textech uvádí, že on je spoluautorem zahradní slavnosti, ačkoliv nebyl jmenován jako spoluautor, a že on je ten, který Václavu Havlovi dal vlastně základní rysy toho příběhu v jeho podání Konexe Homo, totiž člověk, který se žene jenom za Konexemi, až ztratí vlastně tu vlastní osobnost a zjistí, že ta jeho nejdůležitější, nejvýznamnější Konexe, on sám, jeho vlastní adresa, přichází k sobě domů a nikdo mu neotevírá, že musí čekat. Není to jistě, protože teď jsem v rychlosti převyprávěla děj Vyskočilovy povídky Návštěva, čili Návštěva, kterou napsal, nebo publikoval teda v roce 67, když napsal se, přesně nevím, ale už tam na konci této povídky, která jinak nemá příliš společného s zahradní slavností, ale už tam si trochu dotčeně zmiňuje, že tohle to všechno předal Václavu Havlovi a on to použil ve své hře zahradní slavnost 4 roky po premiéře úspěšné hry. Nicméně, existuje, jak říkám, docela důvodná podezření, že zahradní slavnost začala vznikat někdy předpokládám v roce 61 v kolektivu na Zábradlí, kde údajně Vyskočil, Ivan Vyskočil, Jan Přeučil, Zuzana Stivínová, Emma Černá a tuším ještě Václav Slovo se zúčastnili nebo prostě měli taková sezení, aby společně vytvořili nějaký text nebo projekt, jak se řeklo dnešními slovy, jako další inscenaci dělala na Zábradlí. Emma Černá měla v archivu dokonce asi do roku 2002, konec tady přítomná paní Krajmanová, nalezla ten text Divadlo na Zábradlí, pak Divadlo na Zábradlí, měla v archivu text, domnívám se, že jedné z prvních, ne-li úplně první, ale rozhodně z těch, které jsou dnes k dispozici, první verze této hry, která se ještě jmenuje Jeho den. A je to komedie o pěti jednáních, jak víme, zahradní slavnost má 4. Není tady, pošlu vám to, není tady uveden autor ani datum, jenom název pod žánrový a divadlo na Zábradlí. Emma Černá mi potvrdila, že tohle je text
ovšem to Vasavova potvrdil, samozřejmě nepamatoval si na to vůbec. A ani Jan Přeučil mi to potvrdil. Pravda ovšem je, že když tuhle tu verzi, kterou já tak typu někdy do toho roku 61, porovnáte s Havlovou poetikou nebo s Zahradní slavností, jak ji známe, a s popisem uměleckým Ivana Vyskočila, tak je tady patrný spíše Vyskočil. Nebo i rozhodně ten Vyskočil to patrný velmi silný. Oni se totiž autorsky navzdory tomu, že se názorově velmi asi rychle sešli a začali spolu velmi rychle spolupracovat a jistě ta spolupráce byla pro oba přínosná, zajímavá nebo pro všechny na závrty. Tak si myslím, že teda, a to se záhy taky ukázalo, se autorsky nemohli v žádném případě shodnout. Vyskočil je člověk, je muž prostě pod rukama v mysli, v řeči, bují situace, postavy, které třeba ani dál nerozvíjí. A možná někomu předával tenty, nebo do dneška předává jako náměty pro jiná literární díla. Ale postupuje ve svých textech i třeba povídkách tímto způsobem před. Zatímco Havel je systematicky budující autor, který vychází z toho půdorysu. Skutečně můžeme říct, že žádná ta replika v jeho hrách není nadarmo a je náležitou součástí celého toho celku, celé té struktury. Tak ovšem nevypadá tato první verze. A proto se myslím, především proto se lze oprávněně domnívat na listu není jméno autora, že je to ještě zárodek Zahradní slavnosti vznikající jako kolektivní díl. Pak existuje druhá verze této hry, která již, teda nemám titulní list, takže nevím. A dokonce to je verze, kterou mi zprostředkovali nebo předali Jelně Václavová asi před, nevím, dvěma měsíci, možná ani ne, a kterou nalezli v nějakých archivních materiálech na hrádečku. Nebo nevím, kdo jí nalezl. Ale rozhodně se nám prostě objevila další verze. Myslím si, že to je novější nebo pozdější verze než tato. Jmenuje se jí nevím, jak se jmenuje, to bych nahala, ale rozhodně vidět, tak jak jsem se s ní v rychlosti seznámila, že je to udílo jednoho autora. Ale zase má jenom tři dějství. Nebudu vás omlouvat tím srovnáním, to je to složitá problematika těch verzí. Ale je tam třeba part zpěvačky a písně. Něco, co samozřejmě potom hned vymizelo z té Zahradní slavnosti. Já bych ji datovala někam mezi rok 61 a 62, protože existuje třetí verze, která byla uložena. Já tady na ní mám napsáno, že je druhá, protože to prostě ještě starý číslování, kde už je jméno autora, název je Zahradní slavnost, žánr se ovšem změnil, tady je psáno tragédie o čtyřech jednáních a datována je divadlo na Zahradní v roce 62. A tady už je vidět snaha o to teda autorské zpřesnění, ucelení, pevnou strukturaci, tak jak to známe z popisu Václava Havla. Na tuhleto verzi, která ovšem teda nemá, pokud se nemíne, poslední čtvrté jednání. Na tuhleto verzi Václava Havla už vzpomíná. Tuším, že někdy v létě, když byl na dovolené se svojí manželkou, nebo alespoň tak to někdo píše, nebo mi to říkal, teď už nevím, na ní údajně pracoval. Mezitím, jak možná víte, takže tady napsáno druhá a třetí verze. Tu druhou, kterou objevili pracovníci knihovny, mám pouze v elektronické podobě, to jsem netiskla. Jak víte z médií, byl nedávno objevená ještě jedna verze Zahradní slavnosti. Totiž jistý pán Kona ještě s někým ji nalezl doma v prádelníku a náležitě to medializoval, což nechci ho nějak vyskazovat, to je v pořádku. Srovnáním, to si připravím jako Cimrman, ale srovnáním verzí.
Měli prostě pravdu parafráze vědecké přednášky, se mi zdaří, oni před srovnáním radioaktivního uhlíku nebo rozpadu radioaktivního uhlíku docházím na to, že to je čtvrtá verze. Takže pan Kuna, který se zřejmě domnívá, že má originál, tak originál má všem starší verze, nikoli té oficiální. A je to verze, kde už tyhle ty party a postavy zpěvačky, ale i další postavy, které Šimák a tak dále, které už na tom podoc nevystupují, vypadly. A, ale už se nám objevují ty dopisy do redakce, nevím, našeho bydlení, jak se to jmenovalo. Další verzí, kterou jsem vám poslala, tu černou, to je verze pořadí pátá, ta vyšla v časopise divadla v roce 63, tuším, že v tom Tříno a Bílii. A na ní, zřejmě jako na té předešlé čtvrté, domnívám se, se ještě podíleli dramaturgicky a režijně, můžu-li to tak říct, dramaturg Jan Grossman, který byl na té inscenaci, a režisér Otomar Krejča, který zahradní slavnost režíroval. Vypadly především tyhle ty dopisy, které to zřejmě z praktických důvodů, protože to udržovaly tempovy. A jenom, tam jsou vlastně už potom jenom přesuny některých poznámek a takhle běžné autopické, řekl by se, krácení. Poslední verzí hry je oficiální verze, která potom vyšla v popisu v roce 1964. Když jsem tady ty verze vyjmenovala, tak znovu bych se vrátila k tomu, co bylo taky účelem této přednášky. Totiž hovořil o tom, kdo a kdy měl vliv na vznik Sárodní samozřejmě. Na tu první verzi a částečně ještě druhou, měl sporu vliv Ivan Vyskočil, nebo jeho poetika, tak se třeba v první fázi vzniku té hry projektovaná do toho i herci ze Zábradlí a případně jakým dalším. Toto je částečně přitrvá v té druhé verzi, ale rozhodně od té třetí verze do roku 62, tam je jasný, že to píše jeden autor. Pak existuje, nebo pak se dostáváme do nějakého mezidobí, asi v roce 62, do začátku roku 63, kdy to zřejmě Havel psal sám, aspoň se domnívám, nebo po nějakých případných konzultacích s Janem Grossmanem, který to měl s tím šatem Zábradlí, ale rozhodně víme, že o Velikonocích v roce 63 byli spolu na třítýdenním soustředění v Krkonoších, kde Havel pod vedením Grossmana, můžu tak říct, měl hru dopsat. Je k tomu taková kuriozní historka, že Pavel Ondrovský, jak to asi znáte, se snažil několik let o angažmá na Zábradlí, asi takovým netradičním způsobem, že různě je přepadal všechny a vycel se jim to, není urážka, on to nepopírá. A jedno z těchto jeho expozic bylo, že on vypátral takovým, myslím, dost inteligentním způsobem, opravdu detektivním, kde oni v těch Krkonoších jsou. A dokonce podle nějakých spojů, podle toho, že viděl, že autobusem, tak to prostě obhledal, který oblasti na tom místě to je. A nečekaně se tam dostavil. Landrovský si vzpomínal na to, že spolu hráli šachy, což je prostě ústřední činnost Vůga Plutka, který mimochodem těch prvních dvou, třech, pardon, verzích se jmenoval Hugo Houk, stejně tak, jak se jmenuje postava právě v té povídce, ona vyskočila návštěva, čili návštěva. Je nespochybnitelné, že tady pod Grossmanovým vedením Havel tu hru dokončil, když pochopitelně na ní tak ještě pracoval během toho procesu zkoušení, jak tomu bylo v případě jiných her Havlových. A rozhodně víme, že z dopisu, které Jan Grossman psal své partnerce, herečce Marie Málkové, z
kde probírali jak strukturu hry, kde mu třeba v konkrétních těch dopisech, kde mu Grossman nabídl, aby použil Goldbergovské variace a umění fugy pro vlastně strukturu té hry. O tom také často nebo několikrát mluvil posledně, kde spolu probírali vlastně jakým způsobem tam bude komponovaná ta problematika. Chce tady fráze, já používám, říkám znovu nesprávně, si myslím, jedna z fráze, protože Grossman jako první napsal takovou klíčovou analýzu zahradní slavnosti právě v tom jiným knižním vedenou právě jiným knižním vydání v roce 64, kde označuje frázi jako hlavního hrdinu hry a dál s tím pracuje, což je skutečně pravda. Akorát, že ta koncepce vlastně lingvistická je mnohem složitější, protože fráze je něco i pozitivního. To není floskule. Zatímco tam se buď využívá floskulí, které souvisejí s tím zasazením postav nebo té hlubkové rodiny do toho měšťanského prostředí nebo měšťáckého prostředí. A potom se tam vlastně absolutně parafrázují různé roviny jazyka. Kromě těch pseudopřísloví a pseudopoříkadel, prosto obsudních, tak se tam parafrázují určité třeba federativní názory nebo federativní atmosféra tehdejší Československou přechodama do slovenštiny a v jednom ve dvou místech také přechod do ruštiny. Musím vám říkat, k čemu to poukazuje. Čili tuhletu, chcete-li, lingvistickou koncepci Havel se konfrontoval, domnívám se, že velmi silně, jakkoliv jsem všechny ty dopisy, zprávy Jana Grossmana načetla, protože paní Málková je už bohužel nedokázala dohledat, když jsem ji o to požádala. Poslední lidi, kteří měli na hru Zahradní slavnost přímý vliv, byl režisér Mark Richard, který, jak jsem říkala, to instant režíroval. Spojení Krejči vlastně psychologicko-realistického režiséra velkých forem tehdejšího člena Červeného národního divadla, známého herce a režiséra s malým, relativně by se dalo říct i začínajícím, totiž necelých pět let, děláte prosince 58 a tady jsme 3. prosince 63, takže skoro celých pět let trvajícího divadla na zábradlí je poněkud kuriozní, ale údajně tady byly takové obavy o to, aby se takto složitá a vlastně takto kritická hra vůči společnosti nestáhla po její první prohraní, že byl o režii požádán režisér, když se pokládal, že je to prostě zaštítí si jménem. Tak se taky stalo, Tomáš Krejča tu režii přijal, ale zřejmě to nebylo úplně souhladné zkoušení, kromě jeho profesionálních některých drobných změn, nebo to byly současně změny, a nebo jsme jakožto dramatuka, to nelze přesně učit z těch verzí. Kromě toho tam došlo asi k základnímu konfliktu, nebo asi určitě, protože o tom mi vyprávěl sám Václav Havel, totiž že Krejča se přizval jako autora scenografie Josefa Svobodu, známého scenografa. Jo, si koukám, jestli nedělal postupně, ale nedělal teď Jan Josef, Jan Kropáček, pardon, a hudbu dělal Jan Kusák, pokud jste si nestihli přečíst. Ovšem Svoboda, který opět byl vždycky, že jo, scénograf velkých metaforického scénického vyjadřování, kde hrála především, tomu jenom v popisu povídají především zrcadla a schody velkého prostoru, tak najednou divadle na zábradlí také zřejmě je jeho projekt, který zrcadla přes celou plochu nekonvenoval autorovi. A tak se rozhodli, že tuto scénu, pokud vím, nevím, jak to bylo materiál, ale nějaký si evidentně
nějaký materiál zrcadlový, který byl na pozadí jako ekrán nebo tady celé scény a odrážel neodrážel publikum. Svoboda to pak použil v nějakých jiných inscenacích ještě mnohokrát, pokud se nemýlím tento princip. Tak ovšem především Havlovi se to nelíbilo a popisoval mi historku, že s Liborem Fárou, zvýším, že ho scenograf na zábradlí a teď nevím, kdo ještě u toho další byl, ale myslím si, že kdo jsme ne. Víte, kdo ne? No a to je jedno, prostě tak se dohodli, že tu cenu rozbijou. Jo. A bylo to nějak, že třeba třetina toho rozpočtu. Tak to možná říct. Že třeba třetina, to už je velká částka, já jsem si to bohužel už nevypsala, ale Pavel mi to říkal, že je velká částka, prostě dost velkou částku z toho rozpočtu vůbec na celou sezonu stála ta skla a byla obložená někdy už jen devicích v nějakém Džernově věku, nevím, já jsem si to právě 6. Tak oni se domluvili a měli dokonce krycí manévr, přišli do binárny a tam si odskočili na toalety. Já myslím, že to je trochu takový detektivní moment, a kdy na něj čekal všem ten pár nebo kdo s kontem, který tam odvezl, oni to rozbili a scéna pak vypadala jiná. Důležitý ovšem je, že se to okamžitě druhý den začalo vyšetřovat a pokud vím, pachatele nenašli do dneška, když se vás obával. Relativně ale nedávno tomu přiznal, není to moc dlouho. To byl poslední, myslím, pokus o to ovlivnit naprosto úspěšnou a naprosto klíčovou hru a její první českou instanci. Děkuji za pozornost. Můžete se mi něco zeptat, jestli to dověděte, tak na to odpovím. Já se zeptám, jako to odmluvila se teda o tom herci, s těmi největšími herci, o tom jenom Zonzou Převičeho nebo z víc. Mluvila jsem jenom s... Ne, právě zase jsem se vkupu se nemluvila. Ještě mluvila jsem jenom s Přeručelem a s tou Emou Černou. A já s Jmenem vyskočilem... A s Málkovou ne? Taky, ale ona si na to nepamatovala. S ní tak Ivan vyskočil, nebyl tomuhle příliš sdílný. Tvrdil mi, že si to taky nepamatuje, ale zase současně mi říkal, že si myslí, že má doma ještě nějakou, já nevím, jednu z prvních verzí, na který je napsán, že teda vyskočil Havel, nevím, Havel vyskočil, nevím, samost, ale to už teda nikdy nenašel. A jak říkám, paní Černá mi třeba říkala, že klíčový svědek je ta herečka Zuzana Stíbínová, teta Zuzana Stíbína, ale já vlastně, ona potom emigrovala, takže vlastně nevím, jsem ještě nestihla Zuzanu zkontaktovat, která mi s tím taky žije v zahraničí, jestli by mi to mohla nějak trásky střetkovat, vlastně nějakou informaci na tom. A rozumím tomu dobře, takže ta postelová verze, to, co našel ten člověk v tom peřiňáku, to není jak rukopis, to je prostě rozložený text. Já jsem to tak pochopila, když jsem mi to stříkl, takový ten hrubý, s kterým tak už se pracovalo. Ano, to vypadá jako... Když se to vlastně dotvářilo. Ano, to vypadá jako, taky to mám jenom bohužel elektronicky, protože on není nějaký fotograf. On to nechce, že se to... No, a on to přefotil a dáme to poskytl. Ale je to i takový jako růžový papír, normálně je to sešitý, cyklos, teď abych nechycela, myslím si, že to je strojopis nějaký. A jsou tam ruční vpisky, ale už třeba, já nevím, na druhé straně je napsáno, kdo rukou, kdo bude hrát jaké role, což to potom to vysazení odpovídalo. Z toho je evidentní, že už je to text, který se účastnil, nebo byl prostě v tom procesu zkoušení. Já si myslím, že to je něco, co Havel na ty zkoušky přinesl. Ale pak ještě mezi tím vznikla potom další jako verze. Neměli víc, jo, to jsou prostě jasný, že jakkoliv jsem tady ty verze jako spočítala a seřadila, podle všeho jich bylo hodně, Václav Havel na to taky vzpomíná, že třeba jich bylo 20, tak některé se našly, nevím, některé lety do dnes. Máte, že bylo zajímavý s Havelnou Lenkou, zase dost... To jsem si taky říkala, ale ještě jsem to... Protože ta má taková dost pamatově, zajímalo v souvislosti s tou rozbitou scénou,
ty to budeš vědět, co se stalo s těmi obrovskými skleněnými panely. První knihu byly Václava Havla, tam v Cihelně, který dělal šípek, že jo. Ty máme Katařinský, no, 11 kusů. Ty byly ještě za Vaška Bartušky v roce 2003-2004, byl Vašelský, když knihova sídla. No už má taky milion verzí, že jo? Zahraní slavnosti proti tomu. A potom se použili teprve v Cihelně. Aha. No. Ale rozbitý nejsou. Tohle takový dalecký dal, ne, nejsou. Jak se obsluhuje Václava ABC? Proč zrovna ABC? On přes nějaké známé svého otce. Takhle se skontaktoval s Tarichem, který potom byl šlechtí době, a on mu to zprostředkoval. A byl to teda na základě známosti, ale to není tak podstatný, jenom, že Přímo s tím Darikem. Ano, ano. On chtěl jít prostě do divadla, tak oni oslovili, nevím, jestli Darika ještě někoho dalšího, a on řekl, že tam prostě to město by bylo. I když dlužno teda říct, co jsem napomněla, a Havel se tam cítil strašně dobře v tom ABC. Pozoroval ty slavné předscény Honíčka s Verichem, miloval to. Poslední chvíle tvrdě, jako to strašně ovlivnilo, ale přesto ten typ toho divadla byl vlastně konvenční. On si z toho vzal jenom něco pro tu svoji kariéru, to jenom říct. Ale jinak mu to nějak zvláštně konvenovalo, ale přesto dokázal třeba napsat jako unikátní rozbor Jiren Matově návštěvy Staré námy, což byla první česká inscenace té hry a režírovali Horníček, to se málo vidělo. A byla dost nepovedená zřejmě, ale protože se nějaké politiku nesl, to už jsem dopomněla, ale takže on sice tam byl jako spokojený a byl rád, že byl v divadle a tak, ale určitě jako pošilhával po ničem jiném, co odpovídal prostě jeho divadlnímu názoru. A s tím divadlem zapravil to bylo? To já nevím, to jsem tady jako mluvě před začátkem přednášky vložila otázku, ale jestli by se nezeptal svého otce, ale bohužel o tom nevím, otázka se týká toho, že já jsem se pak zabývala úplně v jiné souvislosti tím, kdy Václav Havel odešel z Zábradlí. A podle všech údajů, nebo podle dostupných údajů, můžu říct, ukončila smlouva, měl smlouvu do konce března 1968. Takže tam nebyl vliv okupace a normalizace na sebe. To bylo ještě předtím. Já jsem o tom s ním mluvila, taky jsem se na to ptala. A pokud si dobře pamatuju, tak ono to tak jako, on se chystal do té Ameriky. Už tam, Grossman, už tam by to nebylo, tak jako dost uvadal. Ano. Jo, prostě se to celý tak jako rozostřovalo a prostě to tak skončilo. Pak on odjel do Ameriky v letě a tam byl v květnu, to znamená, že ještě no, to bylo sezóně. Já jsem si poprvý, jo, že už tam no, ale já jsem se ptala na souvislosti. No. Ne. Prostě tam Grossman, prostě to, jak vždycky bývají ty sedmu služby, že jo, jak se to prostě náhodou. Tam byla nějaká zková krize, jako krize, no. Ale nebyla tam. A zřejmě? Vaška jako u toho. To je možný, já jsem si zase říkala, že bylo v té době byl jako dost už etablovaný autor jako v českých poměrech, tak vlastně se hrál i zahraničí. Mohl si snadno představit, že, nebo jsem měla vezem, ale že se uživí prostě z těch tantejen. A že bude, pakli, že to bylo možný, bude moc vejít prostě autorem na volný noze. Ale potom jsem zjistila, nebo dala jsem si do souvislosti informace toho typu, že už tehdy plánoval spolupráci s Činohrním klubem, že pro ně napíše, nebo oni ho sami snad oslovili, že pro ně napíše žebrářskou obranu. A taktéž spolupráci právě s divadlem za bránou, kde byl Josef Topol dramaturgem. A pro ně zase plánoval hru Spiklenci, která v té době ještě neměla, myslím, ani stránku napsanou. Nakonec potom odjel do Ameriky, přišel 68. jeho reci
soustředila na něco jiného, ale a mě zajímalo vlastně to, jestli už tehdy v době krize, řekněme teda německé krize na Zábradlí, jestli už tehdy ten Horace se rozjížděl po jiných divadlech, kam by přenesl třeba svoje hry, nebo prostě jenom hledal příležitosti. Tam totiž, pokud si povídám, tam byly nějaký takový nedohady kolem procesu. Tam se nic nesešlo. Na tom procesu. Kdo jsme ale věc? No, tak. Povídám. Jste tady dávala tu první verzi, já jenom do toho teda nahlížela, ale jestli myslíš, že je možný, že je napsaný kolektiv? Jako zkušenost z toho, když Zábradlí dělá ty kolektivní hry, to jsou hrozný hovadiny vždycky. Vždycky, když se píše takhle kolektivně, tak to asi to bude připadá hrozně strukturovaný. A už takový, jako, je teda jenom, jak jsem do toho nahlížela, ale takový ty herecký, ty... No, já si myslím, že to tam hraje. Je, když se to... No, tak já to také může, ale oni tak i hrajou teda. Ale to nechci teda to nějak super vyjadřovat zase zle, ale myslím si, že to tam je. Je to takový, je to takový, že mám prostě hrozně tam propadává ta úroveň a nedrží se tý myšlenka rovně. Jo, taková ta volná asociace nějaká. Ale je velmi pravděpodobný, že jestli to je jako jenom zápis na něm, nebo text, na něm se Havel podílel a jeho zápis potom nějak sám zpracovával. Jako mě říkal, že uměl scenografovat, takže si to scenografoval, pak to tady přepisoval. A sám už třeba se na tom podílel, jako, že něco dramaturgicky řekněme. To je dost možný, no, ale to už se dneska nerobíme. Ale rozhodně to je takový dost, bych řekla, rozkazný. Jako, skoro bych typovala, že to psal, nebo ne, nevyloučila bych, že to psal. To mě teda jako nebylo dobrý, ještě já mám už s těma kontaktama na ty ostatní herce, pokud už to teda bude všechno. A možná i Andrej něco by si vzpomněl, jako aby se to už dokompletovalo, protože tohle, to už to dost. No já jsem hlavně na tom přestala dělat, že jsem dělala ten velký projekt, který se týká současné dramatiky, to znamená mladých dramatiků a mladých a středního věku, který začali psát po roce 90, u nich je prostě asi 60, každý má 20 hereckou. To je neskutečná práce a musím říct, že už jako jsem si nespomněla ani na žádnou jinou hru, už jsem musela si počíst. Takže tím jsem to bylo prostě odsunula do pozadí, bohužel v nešťastnou, jako v nesnesný čas. Jako myslím, no, že ten Václav? Ráda bych třeba se bývala s ním, ještě teď si představte, že máte ty čtyři verzi, to já jsem mu samozřejmě ukazala, jsem to za ním jednou. No ale on třeba ten jeho den mi ještě říkal tedy, že bys to chtěl přečíst a že si to přečíst, na to rozpomene. Já teď už nevím, možná jsem ho matně xeroxovala nebo a už nevím, jak jsem s tím mluvil. No to je jedno, tak prostě už. No ale to bychom mohli i knihovně, jako bychom se mohli domluvit a pozvat je třeba na kafe. Prostě tohle do tam... Sámě pozvat. No tak to jsme to domluvili, že jo, no, ale zase byli tak, to s nima v klidu prohrála, že jo. Ale to je má, který ještě prostě si to pamatuju. A ten název jeho den, má to něco jako z jejich den? Ano, já se domnívám, že na základě letného přátelství s Josefem Havla, se Josefem Popolem, ten první název byl přímým ohlasem parafrází na hru Josefa Popola Jejich den, která měla, teď jsme někde v roce 61, že? To mělo prostě 59 premiéru na Národní. Domnívám se, že to je ohlas. Jistým způsobem je tam nějaký jako mladý hrdina, tady mluvíme o psychologicko-realistický hře naproti tomu absurdním dramatu, kde žádný teda ty dramatické kategorie nedávají smysl záměrně. Tak to asi nelze srovnat, ale jistý podobnosti prostě tam jsou. Jsem přesvědčená, že to je psaný. Oni jsou jako extrémně odlišný autoři, prostě věřím. No, no. Ale jako to poetikou, no. Třeba tím přístupem k tomu, jak píšou hry, jak pracují s jazykem, každý je samozřejmě jinak, ale je to určitě ty dramatiky, který jak si představujete na té autoře dva póly. Ale třeba ve srovnání s tím Vyskočem, takhle, Topol a Havel jsou autoři, aby to zase nevezměl vezim, ale v tom smyslu 19. století, kde se vlastně to drama, ten text, nebo listopil,
vlastně jeho inscenace brala jako určitý zvláštní případ textu. Prostě ten text byl tak pevnej a daný a tak básnický, že stačilo ho nějak teda realizovat lidma, nepostavama. Ovšem oba dva tyhle ty typy, když to tak teoreticky vymezím, jsou Zotopla a Lacaho určitě, když ty typy jsou jiný. Ale autoři, jako Ivan Neskočil, anebo vlastně už dneska, když jsem tady teda zmínila, i ty současní autoři, to vůbec nejsou tyhle ty typy. Proto se pořád marně hledá následovní Topola, to není možné. Takhle už dneska ty nepíšu. Vůbec už tak no, no, vůbec. Má, já bych nějaký znala, jako třeba, myslím si, že Kolankulát. No, já nemám zase tak velký přehled, já mám jenom takový ty prostě známý kusy, jo, ale moc ne. Taky se úplně strach, jako rozpadla ta struktura, protože dneska vlastně všechny dramata, většina, naprostá většina v Česku, ale i v Evropě, to menší, co znám, jo, tak pracuje s epickou formou. Je to, a není to ovlivnění ani tak Brechtem, jak by se zdálo z toho divadelního kontextu, ale především filmem, tou filmovou poetikou, těma postmodernýma filmama typu Trainspotting a Pulp Fiction a tak, tak tímhle tím je to šíleně ovlivnění, ale i nejen tou formou, že jsou to třeba několik příběhů nějak zložených dohromady a vzájemně spolu korespondujících tu cokumení, ale i tím, že je tam ta tematizace násilí a dálka, že možný musím to mít. Takže to je už taková drsná protestka, samozřejmě to ale co je zajímavé, myslím si, že všechny třeba ty současné hry, mám tam možnost prostudovat, se nějakým způsobem, a tak je to prostě daný už tou tematikou, stahujou k problematice lidské identity. Takže určitě jo, je tam prostě o ten etický rozměr toho typu, jak se ten moderní nebo postmoderní nebo současný člověk prostě jako přichází sám u sebe, ty své možnosti, které já nevím, dneska nahrazuje realitu, virtualita, prostě síťová komunikace. Všichni tyhle globalizace, všichni tyhle věci jako ubírají tomu člověku tu identitu práce, nebo toto jeho bytostní cíl. Čili jako ten Havel, který s tím začal, měl jednoznačnou vizi. Naprosto my víme, že to měl jaksi zprostředkovaný svým dvou filozofem Josefem Čapaříkem, ale to na tom nic nemění, prostě dokázal to implantovat do těch generálních příčinů. Už vám dáme víno. Takže povídíte si. To ne, já vás zase nechci. Ne, škoda, je zajímavý, ale to už je škoda zase bez vína, že? Jo, prosím vás, vítně si se to dejte víno. No, já myslím, že to mě dělám zloupí. No a teď tam je rozdíl mezi tím, než začal Hraní Slavnost, nebo teda tím rokem 1962, kdy přišel Grossman, to už je pak jiný. A pevná dramaturgie a všechny děkuju. Znáte všichni, není na rýdě dneska. Ano, mně se to skoučím, když tady nemůžu pít a odvěstit mě. Cože? Museli debatovat, ale předtím Autostop jsem jmenoval. To trochu jsem taky jmenovala. Jako autoři Autostopu jsou uvádění Havel Vyskočil, tak ten Havel tam nakonec vlastně měl jen čárku, že jde v tom vyskočit. Pak tam byla hra Smutný Vánoce, která měla tuším v roce 60, myslím, že 61 premiéru. Tam byl autorem Vyskočil, ale ještě to nějak kolektiv přepracoval. Pak tam byly inscenace Milše Macourka, mám si trochu pro děti, pro Poušek má jedničky, tam se to jmenovalo. Nebylo jich moc, bylo jich po odchodu Jiřího Suchého, to znamená mezi 59 až 61, nebo 2, taky 6 třeba. A myslím, že z toho nebo 7 třeba a z toho 2 byly Černý divadlo, Černý divadlo, Zemcovo a Pátor, nebo asi nepočítám, to mělo většinou. Všichni mají? Takže já jsem mluvila o trochu Autostopu, Vyšinutý hudlice, nejlepších rockách, kdy se asi mělo říct paní Hermanové. Smutný Vánoce, Poušek a jedničky, nepletuli trošku ten text. Ještě
další dvě, nebo nebylo jich moc. No. Pak tam byly nějaké textapílové večery, o kterých já málo vím, a které nebyly vlastně součástí toho programu divadla. Byly to spíš takové jako majdany za účasti, vyskočila včetně Petra Česka, který se nesměl. A pochopila jsem, že to byly takové jako volně improvizované majdany a vyskočilo to nový krásný, že je to dělá a tak dále. Ale to bylo zřejmě asi jenom pět a někdy přes léto teda asi roku 60. Možná i česká změna, to nevím přesně. Ale nevím to asi moc nevím. Můžu se zeptat, jak tu zahraní samozřejmě přijala kritika, nebo byla nějaká oficiální diskuse kolem toho, že tohle si představit, že museli být nějaký kritický vlastně? Takhle, jako bez kritika, já si to teď už tak nebude, nepamatuju, že jsem se tím velmi nezabývala, jsem to zapomněla. Určitě tam byly nějaké ultra komunistické názory, které jako by to vůbec tu politiku absurdního divadla nechtěli přijmout. Ale ta hra byla tak prostě pronikavá, že najednou to strhlo i jako recenzenty, který asi by jinak s tím nesouhlasil. Ale třeba jsem teď mluvila o těch smutných Vánocích. To mělo, no, zase, nemám to moc doložený, protože to tak jako opravdu diametrálně rozdílný. Tam podle všeho to mělo obrovský úspěch. Byla to taková osobita s pohřebním ústavu. Ale vyšlo to strašně zlý recenze, že to odporuje socialistickému divadlu, že se jako odvolává na politiku osvobozeného divadla, ale to vůbec jako nemůžu vztahovat, ale velice zlý. Tohle to uzahraní samozřejmě v takové míře neměla. Měla prostě velmi přední recenze a velice jako záhy, teď já nevím, že mají třeba do dvou, tří let od toho prvního uvedení. Vznikly i takové jako dost velké studie, ale třeba jako známí jsou dva texty Evy Uhlířové, což byla všem dramaturgyně potom Příbrami, ale tehdy to byla kritička, která psala do divadelních novin a časopisu divadla tam o těch skladba, kde tvoje jako velmi teda řekla sofistikovaný analýzy toho, kde mu vytýká nějaký rozpory, chci tady o nich mluvit, ale nikoli ideologický, jo, formální. A takže to mělo tak prostě jako pozitivní vlastně ohlas a tak hluboko myslím, že prostě se to podařilo. Sergej, jako poprvé. No, stejně jako ty smutní Vánoce. On to i sám říkal, že by to chvíli trvalo, než potom, jo, v těch 80. letech. Je to stejný případ jako třeba Semaforu, nebo úplně těch počátků na zábrný. To bylo děsně skrhaný, ale ne, tak to zároveň tam odstane. Tam prostě najednou byly jasný pozitivní pomoc. No, tak vidíte, že je důležitý dělat ten výzkum, protože mě dalo na zábrný. Tak to nevím. Jak psal časopisů a prostě různé další věci. Takže tohle je tolik vlastně nakonec, že se tím začnu co zabývat. Ještě k těm instancím jsem se vůbec nedostala, no, tak si to třeba pustila, nebo aspoň doufám, že tohle i to stojí na filmu. To já myslím, že to existuje jinak než v těch
bavili, že ještě, nebo někdy ještě, že ona, jak se spokojila, mám rád, že nám jedna z našich československé státní filmy něco natáčel, ale já opravdu nevím, už úryvky znám. Jo. Že něco ten film, ty filmy na texty, ale nevím, jestli to byla slavnost nebo něco jiného. A když třeba, jak to ten Václav psal, jako jestli to psal Hrádečku, nebo jestli někam odjel. To měl Hrádečku, ještě měl. Hrádeček měl až 68. Tak odjel někam. Co vím, tak jak ti říkám, takže tu jednu z těch verzí, teď na Hrádečku, jak jsem říkala čtvrtou, psal někde na dovolení. A to možná, nevím, prostě volat někde, nebo jsem zapomněla, kde to bylo, mám to doma napsané určitě. Potom, a dodělával to někde na těch Krkonoších na hora, prostě. To snadno, takže... To zabrali tedy vždycky podobně času třeba? Nevím. On sám říkal, že bylo třeba 20, víš, takže jako co se dělo mezi tím, těch vrací, které prostě jsou snacený, nevím. Tak oni jsou tenký, to musel za 14 dní. Sáte se s tím vždycky strašně tak. Do práce, na hrádečku šel nahoru a tam celou noc psal rána. Pak se dává čistoze, že to byla hrozně důležitá, ta zahradní slavnost, ona byla první čtenář, prostě první důležitý, ale to nevím, já mluvím o podobě. 70-80. No, to už mě odpracovat. Já si dokonce myslím, že, nebo mám k tomu na základě těch verzí jako taky argumenty, že prostě to vyrozumění napsal, že sám a rychle a bylo ho zrovný. A tady, jak mu do toho vstupovali různí lidi, vlastně třeba potom, když to byla ta inscenace a vyšlo to, tak jako Grossman se potom vyjadřoval, že se tam formuluje autorská poetika, tak jo. Ale já si to nemyslím. Myslím si, že ta poetika se už byla ráno zformovaná, ale v tom rodinném večeru a především ve vyrozumění. Akorát, že tady mu začali do toho vstupovat jiný lidi a vedli ho trochu jinudy. Ale naštěstí pro nás a pro českou kulturu on se zase k sobě vrátil. Ukázal to. Zcela jistě motiv vždycky čerpal teda z toho, když ta v té první verze, tak tam jsou, jenom jak jsem to prohlížela, tak tam jsou věty, které se vlastně objevují v té zahradní slavnosti a určitě silný motivy, které tam jsou. A to jsou třeba jako z toho, ze všech těch modříček, který jsem tam mluvila, který vznikl předtím, ze všeho čerpal pro tu zahradní slavnost. Tam jsou třeba i jména postav se opakujou, no. Že jenom, že ne postav, které tam vystupují, ale že se o nich třeba mluví, že jsou to nějaké jako a jména, tak se tam objevují na té straně jako dosovětý, jo, a nevím, že Šimák se objevuje tady v nějakých verzích a předtím už jen v té první vyrozumění. Jako. Jo, čili a ty postupy jsou tam strašné, kde se parafrázuje třeba ta česká poezie, no. Nebo i takový ten určitý výsměch těm rusismu. Tohle všecko, nebo kýči, jo, to je Bůh takový dost motiv, který jeden z těch, který stáhne společně celým tím dílem, tak to už je, to prostě je to propojení. Opravdu je to tak, že s výjimkou asi té první verze, která je, domnívám se, já hodně ještě takovou poetikou Vyskočilovská, tak to autora tam prostě poznáte. A s výjimkou teda, že potom před sebou. Lenko, když jste o tom mluvila s tím Vyskočilem, tak mám se jak mluvím. Že mu to teda vyhával. No, a to ono vždycky tak jako říkal, to nebylo nějaký můj opět, jo, to různý rozhovor jako naprosto naprosto jako pomenoval. Tuhle verze jsem mu ukazovala, tu první, kde není jméno autora, tak on říkal, že kdyby to mohlo být ono. Ale Václav Havel mi to naprosto rezolutně popřel. Třeba i to, že vyskočil tvrdý, že tu postavu toho zahajovače, který se poprvé vybavil tím automatkozem, že je vymyslel on. No. Už vůbec jenom to zahajovače. A to mi Havel rezolutně popřel několikrát ještě na posledy, že napsal dopis, že ne. A já mu to věřím, protože, nebo věřím především proto, že
Vím, že to je moment, kterýho se Havel strašně jako silně všímá ve společenském životě. A pak to vypracoval do té kritiky nebo výsměchu, ty dialektické syntézy. Jak vlastně bylo takový to dobový skluzovnický vyjadřování, jak si protiřečil, jak mluvili těma posklona, tak to všechno ho šíleně inspirovalo a vlastně toho on se jako od začátku chytil. Proto mě ta postava zahajovače přijde naprosto hlouska. Ne, tak my jsme potom taky potom spolu mluvili a no, samozřejmě ten impuls od toho vyskočila, přišel, ale je to... On si to přebral. No, on si přebral, jako nedovedu si představit, že by něco prostě jako to nebylo vůbec jeho povede, že by něco obsal. No vůbec, jako ta povídka Vyskočová, která se jmenuje Návštěva, či Návštěva, tak tam ten hrdina přichází k někomu na návštěvu a tam je nějaký slepý dítě a takový, je to vlastně nějaký až surrealisticky hororový, jo. A pak teda dosud za to konecí, co má někde v tom disku, nebo si na něco pomene, nebo co. A je to teda on sám, ale to se nedá brát ani jako úplně rámec, jo, pro kterého dejme tomu, jak taky Vyskočová Havel vložil pak tu cestu zatím, potom na ten úřad a to, ale hledajte, já ani nechci v tomhle případě nějak rozhodovat ani soudit, o to mi nejde, jo, ale šlo mi o to, že ta hra je vlastně dost výjimečná v kontextu české kultury i díla Václava. A ještě navíc měla takový takový bohatý pozadí, jako to vzniku, tak to zajímavý. Taky to byla poměrně uzavřená společnost, ve který jako lítaly ty motivy a ty různý narážky. To je taky vidět, že s tím Josefem si, jo, že prostě si půjčovali, nebo že se vzájemně potom Markovky, že jo. No, prostě, tak to už je jako jiný situace, ale je to jasný, no. Bylo to zároveň bylo opravdu centrum společenský a tam bylo dát, co si předávali a hodně zpracovali. Já třeba tam jako důkazy nějaký materiál, necitu, nějaké kliky nebo něco, ale to by se nedrukla, k němu doktorovi za zády, to se nemůže bránit, kurát, tak ještě tady budu publikovat nějaký hotový verze. To ne, vím, že i tady mají v knihovně na webových stránkách nějaký ty verze, nevím, jestli všechny, jsem jim právě tady kolorou taky jsem půjčila nějaký jímu elektronickému zpracování. A taky to tam je v takovém rozlišení, že to prostě nelze číst, jo, asi ty pravdy, ten přesně už ty první stránky, ano, ale pak ne. Je to jenom pro zajímavost, to se nedělá. No, děkuji, že jste nepokračoval, já musím říct, že mezi jak se začal připravovat potom na film. Tak už jsem nic nebylo, no, že už jsem se soustředil na to, že to bylo fakt. No, tak prostě to je taky jaksi v jeho případě problém toho, že jak měl tak strašně bohatý život, tak už si těžko jako vzpomíná opravdu na tohleto, což trvalo, jako ta spolupráce s tím Vyskočem a dokud jsem odešel, že to trvalo velmi krátce. A potom prostě měl strašně intenzivní období, čili to je jasný, že se prostě taky velmi se vzpomínalo. To 50 let zpátky, což teda si budeme pamatovat. No, ale když mu to někdo konkrétně připomněl, jak se chytí, a to si vzpomněl okamžitě, ale... Tam je pak jistý hlavníků problém, samozřejmě po mně. Já se teda toho nechci jako podceňovat, ale to myslím, že obecně problém po 50 letech, ne? No já myslím, že co se někam mohla od Václava Havla dozvědět, se od ní dozvěděla. Já si myslím, že jo. Tak, že my jsme potom ještě o tom na podzim o tom mluvili a už to bylo hodně zase. Já myslím, že ne, že bychom mu ukázali třeba toho Kunu, jo. Mohl to nejít říct, že nějakou. No, ale my se na to asi nic nevyčítali. Takových lidí se tak dělá docelně. Teď to všichni píšou. No. Ale
vidím dost jako ještě velký potenciál těch ostatních pamětnic. Děkujeme moc.